Daddy pays attention, no one gets hurt. Go! Open the door! You'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah, come on! A na to, že vzítám u dalšího Let's Play, tenhle je Let's Play, nový Let's Play, nová Let's Play série na hru GTA 5. A mě to bylo zvedou sluchátek. Je to série na hru GTA 5, je to sice už 2 roky stará hra, já ji mám tedy 2 roky už, ale za co se na ní natáčet až teďkon. Tadyhle je takový trošku bug, že to přestane týc, teoreticky by člověk řekl, že to teče dál, ale vystřelíte a ono to teče, vystřelíte tady nahoře, ono to teče. Hustý, zajímavý. Tak jo, jdeme dozadu teda. Jak chtějí naši kumpání. Natáčím to frapsem, takže když se vám vtálo, že to nějak srká nebo něco. Mám 30 FPS stabilní a nastavení grafiky, to vám rád ukážu. Pokud sice to nikoho nezajímá, ale jako mám to prostě nastavený, kurva. Mám to nastavený prostě na to nejmenší, co to jde. Tady mám všechno na normál. Jenom tady okluzy mám na high. Jinak prostě procesor by mi to sice zvládal, ale máme teď to zahna dozadu, já si to přepnu ale na first person. To, ty stavy taky mrdé, vole, jo, skurvenej, vole. Zalez tam, dělej, les. Hodnej. OK, tak jo, use the phone to trigger the explosive charge. Kontakt. A že se na to podíváme, jo, jasně. Z pohledu první osoby, tak je to úplně libový, kámo. Sice grafika, mám nastavenou na hovno úplně tu grafiku, ale je to tak i hezký. Prostě GTA 5 je GTA 5. To vám spadlo. Ok, tak ne, tak nespadli. Super. Ok, tak jo. Já jsem se chtěl podívat vždycky na tyhle kamery, co to znamená, ne? Tak jo, jdeme. Jdeme, běž, ten je rozbořený trezor. Máme kolektnou cash, všechno cash, co je tady. Ano, máme 2500 máme, ale tenhle cash se mi hodně líbí. Tyhle ty balíčky, máme 179 500, super, to se mi hodně líbí, tak jo, jdeme rál. Já se teda malé na... Ten tam nebyl, ten týzlu, co tam dělá? To měl pravdu, no, že se stává tisíce věcí denně. Tak jo, ale jdeme na to. Namíříme na fízla a bum. To je libový, jak má tu masku. Tak pojď, dělej Michael a neser mi. Já si to ale přepnu na tenhle pohled, protože ten je pro mě nejsympatičtější z těch stříleček, nebo to. Prostě ten first person se mi prostě ke GTAčku nehodí. Já nechápu, oni to jsou obyčejní dveře a on tam dává nálože. Ale proč ne, že? OK, takže shutter switch. To je normální garáž tohle to. Ale ne, jdeme proti týzlům teda. Se jednou stalo, nebo několikrát už se mi stalo, že ty policajti, co přijížděli v autech, takže přijeli tamhle, co se přichází, co přijeli momentálně. Jo, že prostě se přijeli navzájem, takže... Máme tady ještě jedno fízla nikde. Já se ale nechci přepínat, protože tady je. Ještě stojím do palice, krypel. Mně se strašně líbí, jak v tom písku. Tak pojď, frajere, vole. Mrtvej, co? Debile. Jednou z nich jsem zabil, ale koho? Spolu je. Ale koukej do nohou, jo? Počkej, debile, vypadni! Jasně, Trevore, špatná profese. Get to the car, OK, máme se dostat do auta, ale my se tady ještě probijeme těmhle fuzlama.
Uní kokote. Máme si odsaď dost, ok, jdeme odsaď teda. Já doufám, že se vám i graficky je to takhle na to malý nastavení, je to pěkný, je to prostě krásný. Je po něm. A tady by měli vylíst dva, ok, vylejte dva. Ok, jsou voro mrtví. Ok, takže jdeme do auta, takže. A vy si užijte ukáz, video. Nebo video takový krát. Nevím jak lůžit. Ale byl to bezva plán, protože když vykradete banku, máte tam rovnou přistavený auto. Sice byl po vás kýzlová tady, ale máte tam prostě připravený auto, máte tam prostě všechno možný. Tak. Hele, Trevor jak je nasranej, ty vole, tak přijde prostě. Kurva vole, ten pocit, když vám zastřelili řidiče, vole, když jste na zdráv. OK. OK, takže, oh, shit, kámo, to bych nechtěl. Ale oh, OK, no nic, tak jedeme autem. Máme offroad auto a nemohli jsme ujet normální chvíli. Máme ještě 0, já bych se tam nejradši dal. Boldové, nechci. Jedou proti mě, kokoti, vole, já nezastavím mě. Máme tady roadblock, takže jedeme doprava. To byla pravá strana, teda. Ale hezky nás jsme ten vláček, no. Tak jo, teď tady máte další ukázku, nebo další video, kus videa. Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No! Hey! Stick to the plan! What? Stick to the fucking plan! Come on! Where the fuck's the chopper? Fuck! I'm gonna check around back. Teď mi lidi vysvětlete, od koho byl tenhle ten maník, protože jestli byl od Polů a střílil po nás, to bylo jedej gangstrů a střílí po nás, tak to chápu docela, chtějí naše prachy, ale... OK, tak jo, jdeme střílet lidi. Tohle to mě vždycky baví, tyhle přestřelky s poldama, jenom musím vědět kam mířím, protože teď jsem třeba vůbec neviděl, co jsi debilní. Ty vole, tady chtěl. Ono... Oh, kámo, ty jsi slehnul a nic o tom nevěděl, jo, debile. Oh, kámo, to rozbili sami sobě, to udělali. Kill me, you pricks! OK, no, tak nepodařilo se mi je všechny zabít, chtěl jsem to zkusit, jestli to jde vůbec všechny zabít. Vypadá to, že nejde. Trevor je frajer, prostě. Za toho nejradši jedou. Za Trevora. Ale jak vidíme, tak nám běží dál. Trevorek. Ale OK, takže tohle je konec první mise, úvodní mise, já myslím, že tohle stačilo pro začátek, pro první let's play. Pokud budete chtít další videa z této hry, tak ještě si užijeme teda pohřeb, no užijeme, nevím co se dá užít na pohřbu, ale... A je to taková smutná událost, no, vždycky v životě. Hele, zažil jsem lidi, zažil jsem osobně dva pohřby z mojí rodiny. Nebo i prostě s kamarádů a takový. A věřte mi, bylo to hrozný. No nic, ale Rockstar North Production a Rockstar Production. Takže samozřejmě Rockstar, že jo, to vyvíjí. Ale, no nic, já se s vámi teda rozloučím, pokud se vám tenhle první let's play na GTA 5 líbil, tak dejte palec nahoru, nebo like, krásný komentář, vyberem a klikně červený tlačítko, znám, protože se mi vyhrátím, podpořte moji tvorbu. Moje konání, takže u dalšího let's playa na hru GTA 5. Na viděnou.
Ještě, no, nic, na viděnou.